Já teď poprosím, jestli můžeme promítnout slide. Tak. Part of the plan, to bylo taková nosná myšlenka, hlavní myšlenka toho týdne, který jsme absolvovali. A vždycky, když děláme multicam, tak tam jsou tři základní tracky. Lidi, co chtějí si zlepšit angličtinu, není problém. Lidi, co chtějí zpívat. A zápětí hned po shromáždění vlastně budeme svědky koncertu. Tak, není problém, to skvělý. A pak přichází z mého pohledu ta nejpodstatnější věc, a to je sportovní track. Kdo se chce unavit, spotit a druhý den nemoc, tak i tam jsem zjistil, že věk nezastavím, takže vždycky jsem potom byl na půlku a na druhou půlku jsem měl dobrou výmluvu, že musím hlídat Aniku. A pak jsem jenom pozoroval, takže jsem to potom vydržel celý týden. Nicméně, tohle je, když je multicamp a lidi jsou pozvaní, tak tohle jsou ty hlavní nosné myšlenky. A zároveň to vytváří příležitost, tak jako pro mě před dlouhými lety, 27 let, kdy jsem mohl se zamyslet nad životem způsobem, jak se mi nikdy nikdo neptal. Jo? A je příležitost vlastně trošku nejenom se naučit něco na maturitu, když si vytáhne někdo otázku křesťanství nebo tak, ale je možno jenom si definovat, jak to mám v životě já, co chci. A part of the plan je ta otázka, co já chci dělat se svým životem. Co dělám, kam kráčím. My jsme tam měli řadu studentů, kteří ať už se hlásili na střední školu a zejména, kteří maturovali a hlásili se na výšku. A já si pamatuju u sebe, když jsem tyhle rozhodnutí dělal, tak mi vždycky přišli, že jestli se dostanu na gympl ze základky, tak všechno bude v pohodě. Prostě to je hezky. Jeden se tam dostal, tak už přišla skoro otázka, jak to bude s výškou, tak kam půjdeš. No, jestli se nedostanu nikam, jestli se dobře nerozhodnu, tak bude problém, protože to definuje náš život. A buď ten mám plán, no nebo nevím, jo, říká takové moje oblíbené přísloví, pro loď, která neví, kam jede, tak vlastně žádný vítr není dobrý. No. Dnešní, když jste dostali pozvánku shromáždění, tak na Skromko, tak ten název byl součást plánu. Já mám pro vás připravený takový zkušenost, která je trošku pro někoho zábavná, pro ty, kdo to zažili, trochu trapnější. Pro kempáky jenom chci říct, že vy, kdo znáte Jenny a Rachel, tak s jejím taťkou se známe dlouhý léta a my jsme vyrazili na takovou cestu. Takhle, já vám to budu říkat, jak jsem to já vnímám. Je to moje pravda, možná by někdo si myslel, že měl jiný názor, ale v podstatě přidal jsem se k Rostěvi a vydali jsme se na cestu do Bosny a Hercegoviny a můj úkol bylo tam překládat z angličtiny a tak. A byli tam, to proč není ani tak důležitý. Důležitý je, že jsme jeli čtyři kluci v jednom autě a bylo to někde tam, co jezdíme do Chorvatska, Dubrovník, za ním. Už když jsme jeli směrem na Brno, tak mi to přišlo jako divný, ale byli tam ty dva kluci, kteří byli původně z Prahy a já si říkal, proč jsou v Brně? Tak jsme jeli do Brna, tak jsme je vyzvedli a pokračovali jsme. Zhruba po 10 hodinách cesty jsme tam pořád ještě nebyli. A to jsme jeli celou dobu. Jedeme. A postupně se mění tvář krajiny. Postupně z té velké jako silnice, dvouproudová, čtyřproudovka, je to na naše poměry jako okreska. Já říkám, ty vago, tady to vypadá divně, ale říkám si, tak kluci ani Rostě, nebo nic neříká, jako ví, co dělá. Já seděl vepředu. Jo, vpravo, prostě řídil, dneska to bude hodně. Říkal, tak prostě ví, co dělá. Jeli jsme. Pak tam začal být takový jako les. Potom můstky, nebo už nebyly mosty, byly můstky. A jeden z nich, když byl sestavený z takových jako dřev, jo, jenom takových kmenů. Já říkám, ty vago, tak asi nějaká zkratka, nebo kudy nás to ten navigace vede. Pak jsme viděli, nebo já si pamatuju, že jsme viděli značku jako prostřílenou. Jo? A s Rostěm, když jsem se dneska bavil, říkal, no já jsem tam viděl i několik chlápků jako se samopalama.
Říkáme, ty vogo, jako kde to jsme? A pak trvalo to asi, já myslím, tak hodinu, že jsme tak možná po sobě pokukovali, nebo tak si to pamatuju, než já jsem se zeptal otázkou, co zdal do té navigace. To město bylo naprosto správně. Problém bylo, že ten stát bylo Srbsko a ne Bosna a Hercegovina. A my jsme se dost, když jsme potom dali do navigace to správný, po 12 hodinách cesty, tak najednou jsme se dostali, tak navigace ukázalo dalších 12 hodin cesty. Takže jsme jako jeli celou noc, ale dobrý, stane se. Tak jsme dojeli na to místo, tam jsme se s někým potkali a říkali jsme, no my jsme se dostali, měli jsme problém, dostali jsme se tam na to místo a oni, cože? Oni byli si to celý hotoví, protože my jsme se dostali na hranice Kosova, což v tehdejší době před několika lety byla prostě trošku bojová zóna. A proto tam byly ty muži se samopolama a prostřílní značky. No. Tak jsme se dostali potom zpátky, po 24 hodinách cesta jsme se dostali tam, kam jsme se měli dostat po 10. Doteďka to je jedna z nejzábavnějších příhod, která jakoby platí. Doteďka je to takový ten příklad toho, kdy muži se nepotřebují ptát na směr, protože to přece ví, kam jedou. A když to neví, tak si řeknou, ten druhej to ví. A pro mě to je takové připomnění, říkám, ty, jako trvalo nám docela dlouho, když jsme viděli taky znaky, že ty věci nejdou přesně podle plánu. Tam byly takové jako znamení, ten můstek, ta značka, okreska. Až jsme si museli nalít čistého vína, dojít té pravdě, že skutečně jsme další 12 hodin z cesty. Takže pro mě to byla taková životní lekce. Nevím, jak to máte s životě s plánama vy. Nevím, jak dlouho vám trvá si říci, tyjo, tady něco nehraje. Jo? Pro něco se rozhodnete a prostě to udělá. Prostě je to plán. Klárka nemá ráda, když ji zmiňuji ve svých kázáních. My když doma fungujeme spolu, tak já jsem takový vysoce flexibilní člověk, kdy rád věci měním v podstatě z minuty na minutu. Klárka řekne, tohle je plán, takže se toho budeme držet. Jsou z toho různé zábavné situace. Ale každému z nás, každý z nás, když se podíváme na svůj život, tak nevím, jak vy hodnotíte, když se podíváte zpátky, tu svoji cestu, kde jste udělali dobrý rozhodnutí, kde jste se měli zastavit dřív, možná teď, kam kráčíte, jestli si říkáte, no, ta cesta, no prostě tomu věřím. A nebo jestli jsou tam nějaké takové znamení, něco, co úplně nefunguje. My jsme ten název měli part of the plan, část plánu, součást plánu. Já to slovo plán nemám rád, já radši používám slovo záměr. Nemyslím si, že v našem životě je plán typu, že je to, co někdo nazývá osud. V islámu se to řekne fatalismus. Prostě v křesťanství je takový prout v oblasti kalvinismu, který říká, že všechno je jako rozhodnutý, daný. Nevěřím tomu, nemyslím si, že Bůh pracuje tímto způsobem. Myslím si, že ta svoboda, kterou my máme pro to rozhodování, je obrovská a záleží na nás, jakým způsobem se rozhodujeme, jakým způsobem se vidíme, jestli něco jde, nejde a jestli hledáme potom třeba pomoc nebo radu. Jestli můžeme dát druhý slide? Okay. Tohle je dneska text z Bible. Když jsem já poprvé přijel na kemp, tak jsem si v těch 17 letech říkal, to znám, četl jsem nějaký biblický příběhy, četl jsem nějaký příběhy ze starořímských bájí a pověstí, znal jsem všechny ty bohy, znal jsem z hinštiny, jako ty jejich věci a mě to strašně bavilo. A potom jsem na kempu to poprvé vlastně slyšel trošku uspořádaně a říkal jsem si, ty vago, tak chtěl bych vědět trošku víc. Byla tam příležitost jít si Bibli. Jo? A já jsem říkal, ty jo, dostane se na mě, rád bych si ji vzal. A vzal jsem si malou, modrou, Gedeonský zákon, který to znáte. A poprvé jsem ji otevřel a moc jsem se v tom nevyznal. Až posléze jsem se potom zeptal pár lidí, jak to teda je sestavený. Jo? A pochopil jsem, že v podstatě Bible
mluvíme-li o to, co nazýváme ta druhá část, nový zákon, tak je soupis vlastně dopisů, dopis příběhů o božím jednání. List Efeským je dopis. Je to dopis člověka, který se jmenoval Pavel a který měl velmi rád ty lidi v Řecku, v Efezu. Jo, někteří z vás tam možná byli. Jako kdyby někdo, já nevím, byl tamhle v Londýně, byl tady na návštěvě, znal nás dobře, bydlel tady 2 roky a říkal si, tyjo, já, prostě mně záleží tady na lidech v Písku, chci jim napsat dopis o boží, prostě s božím obsahem, chci jim, toužím potom, aby oni poznali plně, jaký je Bůh. A lidi v průběhu času poznali, že to není jenom jen tak, jaký dopis. Poznali, že to je něco, kdy Bůh mluví skrze lidi. A v tom listu Efeským je napsáno tohle. Jo? A týká se to právě plánu. Je tam psáno. V něm jsme vykoupeni jeho obětí a naše hříchy jsou vám odpuštěni pro přebohatou milost. Tam skončím, protože už teď, když si tohle přečtete, tak já si říkám, cože? Jo, je mi 17. Vůbec nevím, která by je. Říkám, jak vykoupení, jaký hřích, jaký odpuštění, přebohatá milost. Nedává to smysl. Posléze jsem pochopil, i skrze rozhovory, další čtení, že v něm znamená, že na zemi byl Ježíš. Prostě přichází Ježíš a je nějak součástí božího plánu. Víme všichni, že umírá na kříži, víme všichni, že řada lidí věří, že vstal z mrtvých. Mnozí z nás dále ví, že že tohle byla ta oběť za ten náš hřích, za ten náš problém, který jsme měli ve vztahu k Bohu. Mně v těch 17 to bylo úplně jedno. Já jsem byl na gymplu, prostě jsem všechno znal, všude byl. To ne, ale gympláci takový prostě jsou, že? A to je náš trochu problém. A najednou jsem si uvědomil, půl roku poté, kdy jsem poprvé začal Bohu přemýšlet, že s mým životem není úplně všechno v pohodě. Že to moje směřování je podobné tomu, jako když vidím tu prostřílenou značku. Jako místo té krásné silnice, tam najednou jsou ty výmoly a vím, že to není zkratka. A já jsem to vnímal a říkal jsem si, tyjo, tohle není OK. Tady je něco, co nedokážu úplně popsat. Vím, že tady je svět, když si zlomím ruku, ten fyzický. Vím, že je tam ten svět psychologický, mentální. Ale ta otázka toho duchovního světa mi byla úplně skryta. Ale i tam to hraje roli, protože ten duchovní svět mluví hodně o tom, proč. Kde se bere radost. Proč jsme na světě. Smysl života. No. A když nevím, kam kráčím a proč, velmi těžko se hledá ten dobrý vítr. No nic, já přečtu tady ten text celý, protože tam se mluví o tom plánu a myslím, že to dá dohromady ten jasný obrázek, o čem to je. Takže v něm jsme vykoupeni v Kristu, jeho obětí a naše hříchy jsou vám odpuštěny pro přebohatou milost, kterou nás zahrnul ve vší moudrosti a prozíravosti. Teď, když nám Bůh dal poznat tajemství svého záměru, svého milostivého rozhodnutí, jímž si předsevzal, že podle svého plánu, až se naplní čas, přivede všechno na nebi i na zemi k jednotě v Kristu. Složitý text. Jako není to nic takový jednoduchýho, prostě apoštol Pavel byl jako hodně vzdělaný, snažil se to shrnout, takovou komplexnost do pár vět. Ale co to v jednoduchosti znamená? Já teď, když se ohlídnu zpět a 27 let jsem věřící, poznávám Pána Boha, poznávám Krista, chodím do církve, čtu Bibli, učím se, tak jsem poznal a poznávám, že svět byl, je, bude, něco se nám děje, my všichni jsme jeho součástí. Každý má nějaký plán, každý má nějakou touhu. V Americe to mají ukotvený v ústavě, kdy tam mají zakotveno, že každý člověk má právo, tam mají pursuit of happiness, neboli jako jít za štěstím. Jo. Já jsem zjistil, že to štěstí, si nemyslím, že je to správný slovo. Že správný slovo, že každý člověk touží po pokoji.
prostě toužíme po pokoji. Není nic cennějšího, než když doma ve své rodině zažíváme pokoj. Protože nejsou větší zranění nebo problémy tam, kde jsou nám lidi nejblíž. Jo. Člověk touží po pokoji, aby mohl ten život jaký, tak prostě, aby neměl problémy. Jako snaží se jim vyhnout, aby po pokoji, aby neměl tu nemoci. Aby prostě pokoj bylo něco, že prostě, že může žít s úsměvem na tváři. A těch věcí, co nám ten úsměv bere, je hodně moc. No a věříme, že ten, kdo inicioval tenhle svět, že byl Bůh sám. Věříme, že člověk, když čteme Bibli, tak že to není o tom, aby víme přesně, bylo to 24 hodin, bylo tam tohle. Takhle Bible není napsaná. Je to napsané o tom, že to mluví o Bohu, že to mluví o člověku a o jeho vztahu s náma. Jo? A když se podívám na Bibli tímto způsobem, tak jenom vidím, že Bůh se stará. Bůh stvořil člověka, věřím i mě, aby tam byl vztah, aby tam byl záměr, aby tam bylo prostě poznávání jeho vůle. A vím, že Bůh řešil tu otázku lidského hříchu, selhání a znovu navázání toho vztahu. Tady se to píše, a já tomu plně věřím, co se píše ve zbytku Bible, že až se naplní čas, před 2000 lety v oblasti Palestiny prostě přichází člověk, Ježíš. A ty, co se nazývají křesťany, tak věří bláznivé zvěsti, bláznivé zprávy o tom, že někdo, že Bůh se stává člověkem, aby vzal na sebe ten problém těch lidí. Je to bláznivina. A zároveň, když se na to podívám dneska, já jsem velmi racionální člověk. Je to nejvíc logická věc, co existuje. Protože pokud přijmu ten základ toho, že buď tady je svět úplně náhoda, bum, nepředstavitelně malá, anebo na začátku byl někdo se záměrem. A ten záměr bylo vztah. Ten záměr bylo, že jsme byli stvořeni k Božímu obrazu. A bylo to narušený. A Bůh říká, já to nenechám bejt, já bych si přál, aby celý svět mohl prostě žít v pokoji. No. Takže podle svého rozhodnutí, tam to čteme, podle svého milostivého rozhodnutí, tak podle svého plánu, podle svého záměru, až se naplní čas, tak vytvoří příležitost, aby se to mohlo urovnat, srovnat. To je nějaký fakt, který já věřím, že je obecný, ale potom je to na tom člověku. Každý člověk sám za sebe řeší svoji cestu, každý člověk sám za sebe se musí říct na věci ano, ne, dělá ty rozhodnutí. Půl roku poté, kdy já jsem vlastně slyšel obou poprvé, když jsem přišel tady do Elimu, teda vlastně tamhle, co jsou teď policajti, tam se dřív chodilo, tak jsem to řešil. Tak jsem to řešil v svém životě, chodil jsem na střední, řešil jsem řadu otázek tehdejšího věku a prostě jsem to řešil a řekl jsem si, tyjo, já chci poznat, co je zatím. A Bože, jestli prostě ty jsi, chci to vědět. A dal mi to. Půl roku poté jsem mohl prožít moment, kdy jsem prožil, že nejsem v pohodě. Prožil jsem řadu věcí, které jsem dělal blbě ve školce, na základce, na gymplu, kterých mi bylo líto. A to byl ten moment, kdy jsem najednou z toho lítosti, nebylo zoufání, ale jenom bylo to otočení se k Bohu a říct tohle a tohle, je mi líto. Tohle a tohle ti dávám a chci to změnit. Chci něco napravit, chci poznat tebe, chci znát tu cestu. Tohle je něco, když děláme takhle kemp, tak prostě to je příležitost se dozvědět o něčem, o čem v naší společnosti o Bohu se nemluví. Je to divný. Jo, jinde v celém světě vlastně ten duchovní svět není tak skrytý jako u nás. Jedna z nejateističtějších zemí celého světa. Jo, máme prvenství panečku. Jo. Mám tady ale... Já s vámi sdílím jedno tajemství. Já vám prozradím, jaký ještě ten přesnější záměr je. My jsme na kempu měli takovýhle obálky. Každý člověk mohl poslední den, poslední noc, napsat nějaký vzkaz a hodit to do obálky, ne jakýkoliv, ale tomu člověku samozřejmě. A já jsem tam dostal úplně mraky vzkazů. Děkuju vám strašně moc. Sám jsem nebyl úplně pilný, takže vás budu muset jednotlivě obejít. Jsou tam skvělý vzkazy, fakt
si to vážím, ale byl tam jeden vzkaz, který to všechno převálcoval. No a teď jsem malinko dojatej. A ten vzkaz, já jsem to včera večer čet. No, tak to je skvělý. Ten vzkaz je něco, kdy věřím, že tohle je boží záměr. My jsme rakem poměli naše děti a Tereska, který je 7, prostě vyhrála a napsala jenom, to jsem připravený, milý táto Tereska. Nejkratší. Já už jako poslední a já vám řeknu jenom, já chci jenom potvrdit, že tohle je ten smysl toho, proč Ježíš přišel. Čemu věřím, co jsem za poslední 27 let prožil. Že to je o tom, že každý z nás má šanci se obrátit k Bohu, který o sobě říká, já jsem otec. Ježíš přichází jako ten, který umožní, aby vy jste mohli být znovu mými dětmi. Aby každý z nás mohl říct jenom tyhle slova, on to stačí. To je na té milosti, jako obrovský, že jenom nezáleží na tom, co jsi v životě udělal. Jako a ty různý, dovolte mi to slovo, mluvím teď o sobě, ty sviňárny reálně jsou v mém životě, moc dobře to vím. A vím to i u vás. Jako jsou věci, které se velmi stydíme, kéž by se nestaly. U Boha ta milost znamená, že z pohledu člověka to není fér, ale prostě svoje děti a vy vaše děti zase jako, a děj cokoliv, prostě vy je milujete, přejete jim to nejlepší a toužíte jenom, aby vlastně s vámi měli vztah a měli vás rádi. Jo? A vy na to čekáte a máte to pořád. A někdy to je boj u těch dětí. Takže, no, super vzkaz. A to je vlastně ta zpráva, no. To tajemství záměru je o tom, že vlastně každý z nás může tuhle zprávu říct, obdržet a prožít ten vztah, co znamená být milován, přijat. Ještě jednu věc, to jsem zapomněl. To stačí.